Čau, takže čus, já vítám dnešního videa a dneska to bude návod, jak si vyrobit vlastní mikrofon. Budu to vyrábět z takovýhle nějakých sluchátek od Samsungu a ještě bych se vám chtěl říct, že napadlo mě tady to natočit kvůli tomu, že můj kámoš tady točí taky na YouTube, měl jedno video a natáčel s tím mikrofonem, no a tak mě napadlo, že by jsem si to mohl zkusit taky vyrobit, jak jsi to vyrobil on a že by se vám to natočil. Takže tady to máte a takže kdybyste chtěli odkaz na jeho kanál, tak ho budete mít v popisku videa, nebo teď klikněte na moji hlavu a přesunete se na jeho kanál, takže teď. Už ne? A určitě se tam koukněte, má tak libový videa, kvalita super, fakt super pecka. A já s ním budu natáčet videa, natáčel jsem s ním videa, ještě jedno nevydal. No a ještě jsem vám chtěl říct, ať mi napíšete nějakou tu otázku na Ask, nebo se mě zeptáte na co chcete, prostě cokoliv, to napište na ten Ask. Odpovídat budu takhle v těch videích. A to je asi všechno a pustíme se do toho. Takže tady mám také připravenou ještě takovou menší kamerku na detailnější záběry, takže si tady dám takhle na světlo a můžeme začít. Takže co k tomu budete potřebovat? Budete k tomu potřebovat. Tady je sluchátka, ale musí mít tady ten mikrofonek. Jo. A postup, jak se vyrobit, je takovýhle. Vezmete takové ty nůžky. A tady, jak jsou ty dva drátky, tak ustříhnete ten, na kterém není ten mikrofon. Takže teď to katnu. Tak, uřízli. Právě jsem zničil sluchátka. Super. Tak a teďko, ty si to můžete udělat podle sebe. Jakoby, když byste chtěli nechat si tady to jedno sluchátko, že byste potom s tím mohli dělat různý, já nevím. Jakoby, jak mě Liberal Brothers to a poškolení, třeba takhle si to dáte a můžete to přesto nahrávat ten zvuk. Takže tak je to taky dobrý a já si to tak neudělám, si to udělám prostě normální mikrofon. Takže tyhle desenoušky a ustřímu to a i tady. Druhý sluchátko. Sluchátka jsou úplně zničené. Super. A teď si tady počilím tady tu sponku. Nějaká Away. Myslím, že tak čte. A mělo by to být, měla by to být nějaká, můžete na to použít cokoliv. Jakoukoliv sponku, třeba do vlasů holčičí sponku, takový tady přilepíte, je zalepou a normálně také zacvaknete na tričko. Já to udělám tak, že použiju tady tu sponku na sluchátka, který jsem měl ještě k jiným sluchátkům a udělám to takhle. Takhle si vezmu tuto, jak mu říkám, tam si to na to. Tak. Teď už stačí použít mobílek a rovnou vám asi vysvětlím ten postup, jak to udělat, kdybyste chtěli, až budete chtít už natáčet. Takže dělá se to buď přes telefon, nebo si to připojíte do foťáku, nebo kamkoliv. Já to budu dělat přes telefon, protože na foťáku nemám dírku přesně tady na ten jack, takže já si to připojím do mobilu. A teď tam je tady záznamník a můžu už mluvit. Normálně dám záznam, jakoby nahrávat zvuk. Já už to nejlepší kvalitu, aby to stalo za to. A jede. Takže už to mám připravený. Takhle, teďko to stačí dát tak
provlíknu to tričkem. Takhle. Tady to přicvaknu. Tak, teď si to také správně natočíte, jak potřebujete, aby vám to ten zvuk pak dobře snímalo. A můžeme udělat nějaký ten test. Budu něco říkat, nějakou informaci o sebe. Takže test mikrofonu a já bych se vám chtěl říct, že jsem si založil teďko tu facebookovou jakoby takovou fanpage, takže tam se podívejte do popisku do videa, tam bude odkaz Ask na můj Facebook, na tu fanpage a ještě tam bude teďko odkaz na ten kámošův kanál, jmenuje se Kubé Čočilo, abyste mohli odkliknout na tu hlavu moji, jak jste mohli kliknout. A ještě něco. Pokud na tady tom videu bude aspoň 20 lajků, tak jsem se rozhodl, že udělám challenge. A ten challenge si vyberete vy sami diváci na mojí fanpage na Facebooku. Takže do týdne se tam objeví takový obrázek a z toho jakoby budete hlasovat o tom obrázku, jakoby budete vyřazovat postupně ty obrázky a který zbyde, tak ten challenge udělám. Takže tohle je dnešního videa všechno, já se vám loučím, jestli se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílejte ho, dejte mi odběr, já se s vám loučím a čau!